Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaný replaye. Tentokrát to bude s novým tankem T-55A, na kterýž vyšla recenze. Samozřejmě jsem ho hnedka ostovkoval po 100 bitvách 82 winrate 2686 damage. A toto je nejlepší bitva, kterou jsem s tímto strem zahrál za vlastně celou periodu těch 100 bitev. To v krásném osmičkovém matchmakingu, kde jsou jenom dvě devítky na každé straně. Na mapě Rockfield, což dokáže být docela dobrá mapa, právě pokud jsem na topu. Což taky uvidíte, jak jsem tady na této mapě operoval, využil jsem vlastnosti tohoto stroje, převážně jeho DPMka. No, ze severní báze jsem se jakožto metko samozřejmě rozhodl doleva. Dal jsem si sem na pozici midovou, čekal jsem, jestli tady nevěde nějaký tank. Ručko bylo YOLO, spotla nám Indian Panstra. A já jsem tady nejspíš byl ve Windowsu, úplně jsem, nevypadalo, že jsem úplně ve hře. A proto jsem se, chtěl jsem teďka se rozjet, jakoby tam doprava, kam jsem měl namířeno kolem toho balkonku, nicméně se tady byl Indian, to je hnedka, jakmile vyjel a šel dál, dal jsem mu hnedka dvě rány. Chtěl jsem mu tady lupnout ještě třetí, nicméně jsem to nestihl. No a teďka vidím, že tady ta T-34 bude fajtit tu IS-5, tak najdu tam, pomůžu mu s tím tankosem. Tohle byl hit, protože ten předek IS-5 dokáže hodně trolit. A nyní adrenalin, APčka do boku, hnedka nějaký easy damage, takhle v téhle přesile ta IS-5 nemůže vyhrát. Tady jsem teďka udělal velikou chybu, najel jsem se předělo SN5 a King Tigrovi, že jsem tu ránu do toho King Tigra neprobil, že to byl vážně úžasný trade. No a tím pádem tady na tu stranu se vykašlu, protože tam jsou strike, který bych měl problém probíjet, a tam se obyvala 1390. No tak já si pro ní dojedu. Nicméně, pány mi tady překázala tato T49. Teď jsem si jenom říkal, prosím, neměj ty reflexy, nehoď mi to héčko do toho boku, protože z trochu štěstí by mě byl schopný zabít tím héčkem. Takže co já teďka udělám? Okamžitě se k němu začnu točit předkem, protože můj přední plát je silný. On teda ten svůj hit ocinkal, no a teď jenom bude ujíždět, tam to je pásnu héčko za 460, krásný damage. No a teďka si můžu rozhodnout, buď budu střílet už té 49, a nebo tu 1390. Jelikož je ta 1390 na dvě rány a já se s ním nechci moc zdržovat, co logicky udělám. Zramuju ho a doklepnu ho. Úplně pragmatický řešení. Takže můj první kill, už mám teďka 3000 damage. Teďka tady fláknu jednu ránu T49, bohužel mi nepadl roll, ale nevadí. Tam se objevilo AMXO, AMXM 45, sedmička, to znamená, že kucí hrál nějaký fail platoony, takže hned jsem využil, dal jsem mu jednu ránu. Tady T49 už vyhrožuje, jak mi dá hrozný report, moc se toho bojím. No a vím, že to AMXO již zanedlouho zemře, se tam na ní sjíždějí jako supy. A já tady ještě vidím plnýho Jagdtigra S75, což je potenciálně 3600 damage. A rozhodl jsem se jet prostě pro toho Jagdtigra, protože nemá věž a svoji pozornost soustředil na tu IS-5. Vidíte, že ta přesnost za jízdy, je to prostě ruský metko. Jako ruský metko, je to sice tank hybridního národa, ale je to ruský metko. O tom se nebudeme vůbec nějak hádat ani polemizovat. Dal jsem mu teda tady několik ran. Doufám jsem, že tady nebude mít reflexy. Neměl, takže jsem se ho tady zabil. Projel jsem předělem. No a zbývá už jenom E75, která se objevila právě tady, dala mi ránu, ale podle damage můžu snadno zjistit, že má stokový dělo. Plesknu mu hítem do vany, vidíte, že ty damage tím hítem těch 235, to je fakt málo. No a nyní se mu nalepím na záda, padl mi ještě maximální roll. A stěnu se z něj ještě ukousat úplně co nejvíc, takže tady ještě jedna rána a SM5. Dokonána, bitva dokonána, 5600 damage. Opravdu, v takovýhle matchmaking dokáže ten tank být opravdu král. Emendo, High Caliber, spojené s nějaký legendární stužky, vzácní stužky, blablabla. 1477 base expu, 5600 damage přesně, 2215, kde to potom bylo s premkem 2 killy. Když se podíváme na týmovou tabulku, tak vidíme, že mám o 3900 damage víc, než má hned typ jak pode mnou, což byla ta IS-5. Takže já si nestěžuju. 19-19-18, co se týče přesnosti střelby, to znamená, že jsem 19 ran vystřelil, 19 trefil, 18 penetroval, jedna nepenetrovaná byla tam na to Jagdtigra na začátku, ještě k tomu 12 spotting damage, takže necelých 7000 combined, což si myslím, že je pěkný. Byla to nejlepší bitva za těch 100 bitev, co jsem s tímhle strem měl.
Tady ještě vám ukážu kredity, jak ten stroj vydělává. Já jsem ho teda celý přehrál vlastně bez prémiový účtu, proto ty nízké základní zkušenosti a proto jsem s ním moc nevydělával. Ale takhle nějak, abyste měli třeba přehled o výdělcích. A to by bylo asi všechno. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud jste neviděli recenzi na tento stroj, na T-55Ačko, nový prémiový dědecký devítkovej střední tank za 80 euro, tak se můžete podívat na recenzi, kterou jsem již na tento stroj udělal. Je to vlastně hnedka video před tímhle videem a teďka na obrazovce už budete mít někde direct odkaz přímo na to video. Pokud vám to, tato bitva a toto video líbilo, můžete ho odnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál a taky kliknout na zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv vydám nové video nebo začnu streamovat. Což opravdu doporučuju, moje streamy jsou docela zajímavý. Dějou se tam někdy docela zajímavé věci. Mám tam taky docela někdy pěkný bitvy, protože se dokážu taky někdy soustředit. Takže tak. Tak jo, ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování. Určitě zkoukněte tu recenzi. Já jsem Xero. Mějte se moc hezky a ahoj.